Takže ahoj, dneska si ukážeme další krmítko, to je druhý krmítko z PET lahve. Tahle ta lahev ale není klasická PET, je to lahev od nějakého čistícího prostředku, od takového písku. Mám pocit, že se jmenovala Mio, ta lahev normálně je taková světlonce modrá, ale protože já ty barvy nemám rád, tak trošku, aby to v té přírodě malinko se skrylo, tak to nastříkávám takhle v černozeleně. Samozřejmě to není ještě furt to kvalitní, dalo by se to natřít a posypat pískem nebo polepit něčím, aby to vyloženě s tou přírodou splynulo. Lahvi jsem uříznul hrdlo, protože to se mi poměrně nelíbilo a bylo těžký, takže tu lahev zatěžovalo. A v podstatě jsem potom, jak je tady vidět, krásně vyříznul jenom otvor obdélnej. Tohle krmítko bude naležato. A tady jsem potom vlastně udělal dvě dírky. Já jsem nejdřív, jak je vidět, tadyhle udělal ty dírky špatně, protože když jsem to potom zavěsil na ten drát, to je svářecí drát, tak mi to viselo tak, že by se ty ptáčci k tomu nedostali, protože se to vlastně sklopilo hodně dolů. Takže jsem ty dírky předělal, aby když to zavěsím, tak aby to krmítko vypadalo zhruba takhle. Tentokrát jsem to odříz a vlastně nechal jsem tu část odříznutou jsem neodstranil úplně, ale nechal jsem ji takhle jako takovou střížku vlastně nad tím vchodem na to zrní, aby tam nedocházelo k tomu, že tam bude zatékat voda a potom to bude vlastně tamto zrní plesnivět. Takže když tam nasypeme teďka zrní, tak to tam dá dát poměrně hodně. A když se potom to krmítko pověsí, tak to vypadá nějak asi takhle. Je to docela hodně tam, ty ptáčkové si sednou na ten okraj, tady ten okraj není potřeba ani nijak zadělávat, protože není tak ostrý, jako je u PET lahve, tenhle ten materiál je samozřejmě podstatně silnější, jak vidíte. Takže tady to je druhá možnost, jak využít vlastně odpadní lahev, která by se normálně hodila do plastového odpadu, tak jak ji využít a pomoct tím přírodě. Takže díky a ahoj.